Takže. Momentálně se nacházíme na cestě do Liberce. Akorát potřebuje natankovat. Vyjeli jsme z Prahy s plnou nádrží, jsme asi ujeli 60 km, máme to zase prázdné. Takže musíme natankovat. Dneska večer opening party klubu Include v Liberci, takže se těšíme, za chvíli ta bude, no, ale musíme zase natankovat, takže vydrž to. Hele, teď máme asi 4 hodiny, než se to natankuje, takže klidně to vypni, to je v pohodě. Budeme se ohřát.